Tak jo, já mluvím do toho mikrofonu. No, on se nevyskočí. Tak jak se máš klasicky? Jo, já se mám klasicky dobře, všechno je fajn, všechno je v pohodě. Točíš teď desku, si začal zase točit tracky. Už mám hotový mixtape, teď máme druhý track z druhého mixtapu a je to opravdu žhavý. Jak dlouho jsi nenahrával? Dejme tomu rok, dva. Aha. Ale teď je to fakt drsný. A věřil jsi tomu, že ještě budeš nahrávat někdy vlastně? No. Jo i ne, no, ale dobrý, že jo. A teď vlastně zažíváš taký celkový jako období něčeho novýho, ne? No, jde to, no. Jakože se komerce vrací do mýho života. Určitě pozdrav komerce, no, že to je dobře. No a jak to vnímáš? Jseš rád? Je to fajn. Je to určitě super. No a bude... A co všechno podle tebe se změní? Nebo co bys chtěl, aby se změnilo? Já bych chtěl, aby lidi víc nosili Calvin Klein. Aby bylo všechno fajn. A ve tvém životě ale? V mém životě? Je to v pořádku, no. Já jsem si jako připravoval taky ty starter packy. Aby to byl pořádný hypebeastský nářez. Já bych chtěl, aby to byl pořádný hypebeastský nářez. Já bych chtěl, aby se ze mě stal Takeshi, no. Chtěl bych být přesně přímo stejně drsnej. Jako v rapu nebo v životě? Tak půl na půl, no. Hmm. Jakoby, že striktní street rap, občas chytit se těch pražských point, jaký jsou. Určitě bych se tomu nechtěl vyhybat, jaký jsou ty pražské pointy. A chtěl bych trefat i tu komerci, aby to bylo Supreme, aby to bylo Louis Vuitton, aby to bylo Gucci, aby to bylo Eminem. Hmm. Chtěl bych trefit ten průměr z toho a chtěl bych, aby výsledek byl Praha. A věříš tomu, že se to podaří? Sadil bych si tak 1000%. Hmm. Chceš se dostat z ulice? Ne, jakoby policejním způsobem určitě, no. Chceš normálně třeba jakoby žít v bytě a tak? To jsou obyčejné věci, jakoby, no. Jakoby mě jde spíš o ty obyčejné věci, jakoby parcela, kde bydlím, ale má to dobrý výměr, jsou tam dobré věci, něco na sebe mám, ale jde to... Já bych hlavně chtěl, aby wobly byly hodně drsný, no. Jako, aby zase šlo hodně o hardcore rap a hodně by mi šlo o to, aby to byl hypebeast, no. Aby to byl Supreme celý. Aby to celý, jestli znáte producenta Underrata, mně přijde hodně dobrý, že jsem se spozdil a abych tě byl hypebeast až teď, no, jakoby, že teď bych to vzal tak nejvíc vážně, co jde. A všem, no, jestli si děláš prdel jako z tématu hypebeast, nebo že už je to starý, nebo tak, já bych se stal jako neo-hypebeast a všichni lidi, co si dělají prdel z tématu hypebeast, že to je starý a tak, aby se na to vysvětli a zkusili to znova, no, že se to podaří znova. Že to bude úplná pecka. O čem píšeš? Hele, píšu klasiky. Je to prostě, jsou to traperský texty. Je to jako trap lomeno hypebeast, no. Že je to neo-kyberfunk, no. V podstatě. No jak se to vlastně stalo? Ta celá situace teď, který seš. Myslím to, že nahráváš teď a tak.
No, v podstatě se stala tak, že nějakou dobu jakoby se nenahrálo dobrý, bylo to jakoby plně vyplněný bez toho nahrávání a najednou by to bylo jako vhodný, že by bylo hodně vhodný, kdybych něco nahrál, tak určitě nějaký lidi přišli, určitě to bylo z vysokých škol a určitě to vhodný. No a jde o to vyrábět neokyberfunk, což znamená highbeast, což znamená trapper. A takhle no. No a ty jsi potkal někoho, ne? Nějak se do toho musel dostat. Jo, no. Kdybys to měl popsat víc konkrétnější. Jako. Já jsem jako potkával jiný lidi kvůli tomu, jakoby, že ne. A zrovna kvůli tomu, že jo. A jde o to, že ne vždycky je přichystaný to studio, ne vždycky je to přichystaný jako to rovnou sázet. A pointa je v tom, že najednou rovno jo. Hodná situace, no, takže... Takže to chytil za počasí. Černá perla chytila správný směr a pluje přímo na Karibik. Vlastně jsi teď udělal Instagram. Jo. Jak dlouho jsi neměl Instagram? 2-3 roky, no. Tak to není zase tak dlouho. No, je to dlouho. No, jakoby, je to dlouho. Ale jakoby jen tak jsem ho neměl jsem ho na schvál, jakoby. Ne, že bych neměl co fotit. V průměru, co jsem ofotil, takže něco jako bych měl předtím, ale mě jako by zajímala ta představa, že jsem se tomu Instagramu jako vyhnul nějakou dobu, tak jako by teď ty útoky beru fakt jako vážně, jako by no. Že na tom Instagramu je jako by problém s tou kadencí, takže jsem na tím chvíli přemýšlel. Ještě něco seženu, no, nějaký nový boty, novou mikinu, něco, co bych vyfotil. Teď chceš jít na Spartu, že jo, jsi říkal. No je to Sparta a Teplice určitě, no. Není to Slavie, není to Břeclav, je to Sparta versus Teplice. Ty jsi Spartan? Spíš ty Teplice, no. Proč? Lepší Sparta mi přijde. Jakoby celkově jako tým, jako... I stylisticky. Žlutá. Stylisticky mi přijde, že vyhrajou Teplice, no. Protože jo, jako když vezmeš celý ten design té Sparty, tak Teplice mají obrovský potenciál, úplně kritický, jakoby oproti jako Baníku, oproti jako mi přijdou ty Teplice úplně primární, jakoby jako potenciál, který jakoby vytáhnout z celé České republiky z těch týmů. Já jsem viděl i to logo a takové věci. Mně přijdou ty Teplice úplně dokonalý. Já kdybych jako si měl kupovat nějaký fotbalový tým, tak já nebudu kupovat žádný jiný než Teplice. Jakoby, no. To je zajímavý. Posledně, no, jakoby je to zbytečně asi hodně zajímavý, ale mně přijdou ty Teplice úplně dokonalý. Jakoby... že máte FK, že je to FK Teplice, že to je dokonalý, jakoby mně to přijde jako lepší než Sparta, že u té Sparty se zasekne, že to je Sparta, jako, že to je z Řecka, taky bíče. A v tom přijde ty Teplice lepší, no, tom se nemáš u čeho jakoby zaseknout. Jasně. Že tam není žádný ten jakoby... Hádanka. Žádný ten háček, jakoby žádný ten, který by jakoby vedl k dojezdu. Přijde mi úplně perfektní jako Dukla, no. Jakoby to je taky podobný. Mně to přijde jako perfektní Dukla, ty Teplice, no. Jo. A to je nějaká dlouhodobější věc jakoby u tebe, ty už, Teplice? Už jsem to slyšel v poměru se Spartou, no. Jakoby o FK Teplicích jsem slyšel. Je to FK? Je. Že mě trošku rozhazuje ta Sparta, jakoby, že to je řecký. No a když jakoby slyšel jsem v ostatní ty příběhy těch týmů, že z těch Teplic úplně ten nejlepší ten příběh, jakoby no. No ale tebe na tom nezajímá asi ten fotbal, ne úplně? Nebo no, právě naopak? No, v podstatě dost, ale strašně bych vsadil na ty lineáry, jakoby...
toho, jak to funguje, no. Jakoby, že tomu moc nebudu věřit, když tam byl háček jako ve Slávě nebo Bohemce. Moc se mi nechce, protože vím, že to není úplně dokonalý. Že to není prostě úplně dokonalý, jakoby, že budou mít ty hráči zaseky a takové věci, jakoby, no. Že ono se, jakoby, někde tam bude ten detail a mně přijde, že v těch Teplicích je úplně nejmenší, jakoby, no, jakoby v těch týmech. Teď asi na základě toho jako rozhovoru budu se koukat na statistiky. No a jestliže jsou špatný, tak budu se zkoumat proč. Ale já si myslím, no, jakoby nechci, jako ta Sparta je taky dobrá, že ta hádanka je taková malá, že je to Sparta jako v Řecku, ale je to tady určitě pražská Sparta, že jakoby určitě je to v pořádku, a jenom, že si to zasekne, jakoby, a trvá to chvíli, než se odpovíš, proč je to Sparta, že by to možná mohl být třeba, já nevím, Pramen, nebo něco takového. A ty Teplice, že nejsou přímo takový paradox toho, no, ale... Já jako třetí je asi ten Baník a čtvrtý tým už jakoby nevím, no. A Baník se mi taky líbí, no. Mně se líbí jako Baník Ostrava. Ale nejvíc se mi asi líbí Teplice, no. Já bych, kdybych měl jako na výběr jako z Baníku, ze Sparty a z Teplic, já bych volil Teplice, no. Myslím, že je tam i to FK, se dá od Teplice, mně to přijde dobrý, no. Takový speciální téma jsem si přichystal. To je hodně zajímavý. A řekni mi něco o tvém životě. Ty jsi na ulici 3 roky. 4, no, možná. Jaký to je? A je to dobrý, jakoby jedná se jakoby určitě v celou dobu jako o reperský sponsoring. Jasný. Jedná se určitě od namíru do nějaký věci. Jako bez sponsoringu bych to nezvládl. No. Takže jakoby jednoduchý vysvětlení, proč jsem to vydržel tak dlouho, taky věci, tak je to kvůli tomu, že mě ty songy furt držej, jakoby, že ty songy držej, no. Že to je dobrá investice, jako zarepovat. Ono to je jakoby k tématu, že jdeš ven. Musí říct prostě, no. Jestli reper venku, tak to vzít, no. Je to jako zvláštní a na báze oproti, že bych měl platit nájmy, takové věci. Ale já jsem jakoby primárně jakoby nepřemýšlel, že bych byl jako diskantsky ultra zajištěný, že by se mi nikdy nestala jako sociální krize. Já jako, pro mě to není vhodná image, jakoby, a rovnou bych mohl říct, jenom bych se zkoušel jako trefovat do nějaký jako hypebeast platformy jako z paradoxního úhlu, ale nebaví mě tvrdit, jakoby, že nejsem sociálně ohrožený, jakoby, ale nemám na to 931 milionů korun, abych to mohl tvrdit. Prostě nemám, víš co, jakoby z čirýho, mám jako malý základ, možná mám nějaký rapovej, možná mám nějaký, víš co, ale jakoby nemám finanční jako ultra nadprůměr, abych si hrál na to, že nemám sociální krizi, no. To je prostě jakoby takhle přiznat, no. No a řekni mi třeba, když se vlastně dostal na tu ulici a teď si věděl, že tam budeš, aha, jako ty si věděl, co máš dělat, jak se s tím máš poradit, kam máš jít, nebo... Jo, to... A jak, jak jsi to věděl? No. Ale nejdřív jsem musel udělat ty písničky a pak jsem se dostal k takovým těm lepším slidům. Je to jakoby průměr muza. Je to průměr, jakoby, já nevím, SoundCloudu, nebo jakoby český reperský scény. Průměr z toho, no, jakoby, to musíš dostat nějaký speciální kartičky, jakoby, těm perníkům a tomu ubytování, takovým věcem, že to není jen tak. Jako nebylo to úplně jednoduchý, no, a... No a nic, no, v podstatě takhle, no, jako, že jsem se musel v podstatě vyrepovat, jakoby, no. Když to shrnu, jakoby, co mi nejvíc pomohlo, jako, ze všech těch úhlů, tak je to určitě to repování, no. Druhý je už tak, jako, dloubání v prdě, jako prstem a to už mi moc nepomůže, jakoby. Takhle, no, jakoby, že to repování je zázračný. A že to fakt pomůže, no. Když zarepuješ něco pořádného,
když je to fakt drsnej, asi to bude ono, jako, že to má být drsná písnička. Já si myslím, že to pomůže vždycky. No. Že tomu se nesmí smát, tak jo, nikdo se tomu nesmí smát. Když někdo zarepuje drsný písničky, no, tak aspoň něco, no. V podstatě, jakoby z osobního úhlu fakt mi to pomohlo. A řekl bych, že se primárně jedná o ty drsný písničky, takže já bych mohl něco někomu, kdybych vůbec mohl někomu někdo něco radit, tak já si myslím, že by to měla hardcore rap. Určitě by to nemělo být nic jiného než hardcore rap. Že ten hardcore rap mi technicky pomohl nejvíc. No. Takže čím větší hardcore, a pak když přidáš, tak je to hardcore rap. A hardcore rap musí každému pomít. Když vyjdeš ven, že si z tebe nesmí dělat prd, kvůli tomu, že děláš hardcore rap, víš co, a takhle. Jak to viděl v podstatě. Jako informaci na internet. No a zažil jsi nějaký jako těžký časy třeba na té ulici? Nebo samozřejmě, že těžký, ale jakože nějaký kritický? Máš nějaký příběh? Jakoby... Já to spíš mažu, no, že určitě to jedu jakoby v tom vietnamském způsobu. A je to v tom způsobu, no, jakoby... Jakože přežívám v rámci toho perníku, v rámci té energie, v rámci jako restaurací, v rámci jídla, v rámci toho, že stíhám ten režim, no, jakoby takový ten klasický, že když mě najdou někde v jeskyni, že to není taková halus a o té jeskyni se nejedná, že to je přiměřený prostor k tomu, ale tak to je, no, jakoby, že v podstatě, já jsem se naučil ten asijský režim, to je jakoby oproti tomu českému, že budeš básník, že to bude zázračný, tak je to jakoby situovaný přímo jakoby, jakoby 1000 za den, jak to tak vyjde a jako haluzit si můžeš někde bokem, aby to bylo jako při nejlepším, jakoby no, jinak je to jakoby nevhodný, tak tak, no, jakoby to pravidlo, dá se říct, že se držím toho vietnamského pravidla, že potřebuju snídaní, že potřebuju oběd, že potřebuju večeři, mezi tím musím proložit nějaký drog, hulení jakoby bonus, každopádně potřebuju cigára. Že já si myslím, jako na muzeu, no, že se to řeší vietnamsky prostě, no. Kolik máš spotřebu na den? Finanční, jako? 1000 korun, no. 1000 korun na den, takže potřebuješ 30 000 měsíčně. Je to extrém, no. Kde to seženeš? Nebo kde to scháníš? Kde se to bere v tobě? Hodně odpočítat, no. Jako odpočítat. Odpočítat, no. Hodně. Dávaj ti lidi prachy? Kvanta, no. Sami od sebe, ne? Lepší, no, jakoby, že ta Instagramová kampaně opravdu není malá, je velká. A jako je jako dostal jsem spoustu peněz, no. Že to je, jestli je to milion, takže je to milion, no. Za ty fotky, jestli inkasu 200-500 litr. A možná je to 3x-4x denně, dostávám 200. Někdy jako za ty, že to je možná milion, no, jakoby dohromady. Nechci si troufat, ale je to dost peněz, jakoby, no. Takže mě určitě jakoby hodně pomáhají ty fotky na Instagramu, že v podstatě tím jsem si, jako pak už si zase sehnal ten zbytek, nebo takhle, ale v podstatě jakoby a v perníku jsem dostal druhou půlku, no, takže. Jasně. Takže takhle, no. No a jak vnímáš tady tu tvoji, jako, teď jsou tebou, jako tebou lidi vlastně, je taková jako obsese až kolem tebe, jako, která dřív nebyla, že já si to pamatuju, že jako ty lidi z tebe nebyli tak jako vlastně jsou teď. Pamatuješ si to, nebo? Já si pamatuju, že hodně. Já si pamatuju, že když vyšlo Noce klíč, že to byl zázrak jako oproti debilům, co jako rapují nakřivo. No to jako jo, ale nebylo to takhle jakoby takhle iconic tehdy. Bylo to tak na stejno iconic.
A ty jsi vlastně nevydával to pod A51 hry? Skoro k tomu došlo. Nebo se mi to zdá? To se ještě stane. Jo? Já si myslím, že smak, že to je furt hustý smak. Jo, tak jo. On jede dlouho, no. No, ale to je taková ta továrna, jako z toho já mám hodně ten princip, jakoby, jak se týče těch fotek, jako, možná u těch fotek mi to dojde, nebo tak, jakoby, že to, jak se to hrábe denně, jako, že, to, že ten smak je hodně podobný tomu čívky v principu, jako principu regulár. To přijde úplně zázračný v tom principu jako regulár. Já si myslím, že spoustu rapperů nezvládne jako princip regulár, jako je smak. A tady se hodně jedná o ten princip regulár. Ne, že by to bylo jako nějaká filozofická... v podstatě je to až filozofický aspekt toho hrabání jakoby uhlí v podstatě, že to je jakoby regulár jak smek. A já si myslím, že to je jako paradoxně, jako že bys měl sledovat Hypebeast ty taky věci, jakoby kvůli věci. A jako zvláštní je, že ten smek oproti jakoby Hypebeastu je zajímavý v tom, jak to umí hrabat. Mně to pořád přijde zajímavý ten smek jako na Instagramu, jak to hrabe, na těch koncertech. Já bych se pořád tomu nesmál. A pořád bych tomu dával šance na určitě. Kdo ještě? Tak toho Senze, no, já bych si vytáhl. Já bych řekl, že ten Senze bude že to bude pecka. Že to bude lepší. Úplně ten vrchol, jako by 2 Liter Boys. Tak mi by se líbil jako Dolby Surround album Sensei. Aby to bylo pro Japonce, pro Číňany, pro Belgičany. Hodit něco jako na ten evropský trh, aby to bylo jako turistický. Že by to mělo být na téma Evropské unie, no. Tak já bych seděl na to Sensei. Něco bych seděl na Lukase Doupa. Jo? Jo, určitě bych něco seděl na Lukase Doupa. Proč? Něco bych seděl na Radima, jestli se zvedne. Něco bych seděl na Barakudu. Jakýho Radima? To je z Ostravy takový týpek, ale jakoby diktát určitě dobrý. OK. Koho bychom tam ještě našli? No, tak volal si teď s Izoman, jo, jsem například. Jo. Tak na to asi už, to už ani, asi není třeba vsázet. To už se v podstatě děje, že jo? A sázky jsou velký, no, jakoby... Myslíš, že je potřebuješ, nebo to jenom tak jako chceš? A jakoby kvůli tomu myslím, mění. Já si myslím, že to spíš chci, než to potřebuju. Jasný. A to je výhodou, že to potřebuju, víš co? Že to a chceš. Já si myslím, že Kokalero bylo zázrak. A já si myslím, že dobrý furt, no. Jakože kritický úplně... Úplně kritický přijde to Kokalero, jakoby, že dobrý hodně, no. Že fakt hodně dobrý, no. Jsi zamilovaný teď? Spokojený s tím, jakoby. Nebo kdy jsi byl naposledy zamilovaný? Já? Tak včera v noci. Do koho? Nebo do čeho? Bylo to do hou. Máš hous teď? Jo, v podstatě, no. Oni si tě hledají? Oni si tě chytají. To si musí člověk chytnout trochu. Je to intimní, je to jakoby vysokoškolský a je to v podstatě regulární, je to v podstatě kvalitní a v podstatě já bych řekl, že to je Kokalero jakoby ve výsledku. Jakoby. Že investuju do nějakého tajného klipu, který je fakt pěkný. No. Jakoby, že předtím jsem měl nějaký komerční jakoby předzvěsti. Mně přijde, že to je teď stejně dobrý, že to je hodně kvalitní ten typ. Určitě zajímavý, určitě jako strukturálně intenzivní. Různě jakoby prostě 9 z 10 jakoby no.
A ten jeden z desetí, to už jsou jenom blbosti, no. To už jsou jenom naušnice. V podstatě, no. V podstatě, no. A chtěl bys mít vztah třeba? No, je to takový podobný, než je úplně... Ale něco jsem objevil, no, a je to hodně dobrý, jakoby... Až v podstatě překvapující, jakoby... Jestli je to i směr udávající, jakoby... Dobrý, no, já jsem spokojený, jakoby... Na kvalitu toho psychologického přínosu, existenčního... Je to pěkný, no. Já bych řekl, že dobrý zboží jako pro zajímavost, kdo to je, proč to je, o co se jedná. Já bych řekl, že jsou to určitě zajímavé a kvalitní informace, že mi to dobrý v tomhle poměru, jakoby, no. Hmm. A co děláš celý dny? No... V podstatě smažím kokain. Začal hodně s kokainem. Mm-hmm. Proč? Zrovna situace, že nějaký je. Jasný. Že je drahý vlastně, no. Ty to tak dobře vyjde. Tak v podstatě fakt kokain. Už dáš přednost kokain před pikem, když na to máš? To zase ne, jakoby, no. Je to zasekaný. Takže já naschvál startím občanku. Hele, teď mám 8 tracků. S občankou to nedám 8 tracků. S občankou dám 2-3 tracky. Jakoby zrychluje to ten verbální princip. Já si myslím, že kdybys byl jako magister češtiny, tak určitě sebou netaháš v občanku. Já bych se na to nevysadil ani za 1000 let. Prostě ráno, víš co, jakoby když jdeš ráno domů, v 5 ráno, že to není žádná píče po M-ku, že u toho kulháš jak kreten, nebo že jsi dal extázi, tváří se jak debil, prostě, že na tom P-ku jsi jasně srovnaný, no, prostě, a v 5 ráno máš dostat energie, je to taky animální, jakoby, no, přirozený, mně přijde, že mě baví, jako animálně, jaký člověk jsem, že jako to, máš pocit, že to něco otvírá v tobě jenom. Že si to můžu přečíst, jako no. Mm. Jako na refresheru, no, že si přečtu, kdo to je Teledár. Musí být takový zvláštní den, kdy jakoby půjde kolabovat, protože já samozřejmě jako literu loupu celkem často a ne, vždycky to končíš na záchytce, povedlo se mi to jenom 4x. Zvláštní den musí být, no. Jakoby kdy zrovna budeš kolabovat jako ve stylu, že normálně přímo budeš kolabovat, jakože narážíš do... Víš, jako ten princip, že jsou to pravý kolaba, jinak kdy zmizela ta pojistka z té hlavy, jakoby, že se ti to nepovede, když budeš simulovat, že jsi jako v píči. Myslím, že ty feťáci v Praze jsou důležitý a je strašně hnusný být na ně jako agresivní, nebo jako brutálně mentální, jako víš co, oni pak tvrdí, že jdou do práce a ta práce je nějaká úplná píči. Jakoby, jako z pekárny, nebo jakoby, že to je tak za 13 000, že hnusný prostě, jakoby, že to je být, jako, tady z toho pracovního důvodu, z toho to bývá nejhorší, že jde třeba zaměstnankyně pekárny, já nevím, nějaký vole přepážka, vole pičo, tak do 15 000 a s těma jsou ty nejhorší konflikty, když seš jako vyfet tramvaj třeba v 6:15, nebo taky pičo, jakoby